Vítejte na kanále Tenisový test, kde testuji tenisové vybavení, abych vám poté o něm něco řekl. V tomhle videu vám představím 5 nejlepších dámských tenisek na antuku, které si můžete zakoupit na Sportissimu k březnu 2021. Tak zůstaňte napřímo, jdeme na to. V minulém videu jsem vám představil 5 nejlepších pánských tenisek na antuku, které můžete zakoupit na Sportissimu. Pokud jste to video neviděli, tak klikněte do pravého rohu, kde na něj bude odkaz. A v tomhle videu udělám to samé a zase musím podotknout jednu důležitou věc. V tomhletom mém výběru nejsou všechny tenisky, které Sportissimo nabízí, ale jsou tam pouze vybrané ty nejlepší z té jejich online nabídky v rámci možnosti zakoupení po celé České republice. Oni tam mají těch tenisek ještě víc, ale jsou limitované tím, že některé je možné koupit jenom na konkrétní prodejně, kde si je teda můžete vyzvednout. Nicméně ten můj výběr je dostupný pro všechny z jakékoliv části naší republiky a Sportissimo vám je zašle domů. Takže konec řečí. Teď už se na ně pojďme podívat. Tady je za mnou na počítači. Takže jdeme na to. Tak, milé dámy, na páté místo jsem umístil obuv Asics Gel Dedicate 6 Clay. Podobně jako u té pánské verze, tady to je bota v tom tradičním provedení z tradiční umělé kůže. Na boku tady vidíme prodyšnou síťovinu. Designově je ta bota jednoduchá, čistá, typicky tenisová bota, bílá barva, tenis je bílý sport, takže to jde krásně dohromady. Zase, když se podíváme na tu vnitřní mediální část, tady vidíme, že v této části je ta umělá kůže perforovaná, takže by měla dobře dýchat. Jinak celá ta ochrana té boty je vytvořena právě tou umělou kůží, což je ten tradiční materiál, u kterého přece jenom trvá nějakou dobu, než se vyšlápne, ale jakmile se ta bota vyšlápne, tak sedí perfektně. Já osobně si vzpomínám, že když jsem hrával dříve v té klasické obuvi právě s tou umělou kůží, tak trvalo nějakou dobu, než si člověk ty boty vyšlápnul, ale potom prostě ty boty byly neuvěřitelně pohodlný, příjemný a vždycky jsem se do nich zamiloval. Takže umělá kůže, klasika, podrážka, zase krásný, hluboký dezen. Tady na té vnější laterální části má ten vzorek jinou tu stavbu, jinou strukturu. To je proto, aby na špičce při odrazech a při skluzech do stran v této části zase ta bota lépe zabírala a zároveň opouštěla ten antukový povrch. Proto jsou tam takové ty průřezy, čili aby tam nedocházelo k nějakému extrémnímu brždění a tření. Když se podíváme na tu střední část, kde je tady tento výřez, ten trojúhelníček, tak jednak ten botu odlehčuje a zároveň zpevňuje tu torzní tuhost té boty, upravuje ji tak, aby ta bota nebyla příliš měkká a nebyla zároveň příliš tvrdá. Zkrátka, aby reagovala na ty rotace, na ty předrotace trupu, kdy vy se zapíráte o ty boty, tak ty boty samozřejmě dostávají zabrat a potřebují zůstat pevně na místě, nesmí se moc pohybovat, aby nenarušili plynulost toho pohybu a efektivitu toho pohybu. Takže podrážka od Asicsu, perfektní, krásná. Pro koho ty boty jsou? Tyhle ty boty jsou pro začátečnice, mírně pokročilé hráčky, nenáročné klubové hráčky, které si jdou ten tenis zahrát třeba jednou týdně a nepotřebují vyloženě nějakou výkonnostní, super lehkou, super odolnou botu. A myslím si, že ten design by mohl hodně právě těch začínajících, méně pokročilých hráček, nebo mírně pokročilých hráček, pardon, by mohl nalákat. Krásná bota, dobrá cena, takže já myslím, že máte na výběr. Na čtvrté místo jsem umístil opět obuv od Asicsu, její model Gel Game 7 Clay.
Už na první pohled je vidět, že je to sportovnější bota, takže tahle ta bota bude určená už pro zkušenější hráčky, už pro nějaké středně pokročilé hráčky. Odpovídá tomu zpracování a těm použitým materiálům také ta cenovka 1600 korun, čili cena je o něco vyšší. Nicméně zpracování té obuvi je lehčí, je tady použitá zase na boku ta síťovina a ty části tady nahoře kolem tkaniček a ten spodek je přelepen tím materiálem, který tu síťovinu zpevňuje a zároveň zabraňuje průchodu nečistot dovnitř obuvi, ale primárně tu obuv zpevňuje a chrání. Nicméně je velmi lehký oproti té umělé kůži, je tento materiál velmi lehký. A když se podíváme na vnitřek, tak tady se ale ta umělá kůže v této mediální části nachází, což ale nemusí být nutně špatně, protože zase tu botu v této části více zpevní. Takže se vám nebude hroutit ta vnitřní část toho kotníku dovnitř. Takže za mě si myslím, že tady to je fajn řešení, které bude i dobře fungovat. Jinak, když se podíváme, tady vidíme tu ochranu palce, zase lehká ochrana palce, macatá špička s tou plnou gumou, čili ta špička bude velmi dobře chráněná při šoupání, například při servisu, nebo pokud taháte trošku víc ty nohy po povrchu. A když se podíváme na tkaničky, tak máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 otvorů na tkaničky, což je super. Já osobně využívám vždycky ten sedmý otvor, abych si pořádně stáhnul tu botu. Jinak designově ta bota působí opravdu už sportovnějším dojmem. Vypadá moc pěkně, bude velmi lehká, bude lehčí než ten předchozí model. A co říkáte na ten design? Myslím, že paráda. Kolikrát ty dámské verze jsou prostě, mi připadá, že jsou hezčí než ty pánské verze. Zkrátka dobře, takové ty světlejší varianty jsou velmi elegantní. Když se podíváme na podrážku, tak ta podrážka je velmi podobná tomu předchozímu modelu, ale rozdíl je v tom, že ten jiný vzorek se nachází tady na špičce a na patě, takže zase to bude sloužit lepším odrazům. V tomto případě tedy ta bota už jenom na základě té podrážky je tedy určena více agresivním hráčkám, které se budou více odrážet ke sprintům, budou zkrátka více běhat a agresivněji se pohybovat po tom kurtu. Zároveň tady máme jiný systém toho řešení té torzní tuhosti, který se nachází v té mediální vnitřní části boty, kde bude také zabraňovat tomu, aby se vám tam nehroutil ten kotník, aby se vám nepropadal dovnitř, takže to bude tu botu stabilizovat. Tak, paráda, krásný boty, musím říct. A za cenu těch 1600 korun bych řekl, že to je dobrá cena za dobré boty už pro zkušenější hráčky, které třeba se tomu tenisu věnují už dvakrát nebo i třikrát týdně a hrajou v klubu, chodí si zahrát dvouhry, čtyřhry, jsou zkrátka v tom tenise jsou aktivní. Nejsou to vysloveně, že by to byly hráčky, které hrají třeba závodně družstva, ale jdou si třeba zahrát i občas nějaký turnájek, takže klubový turnájek, takže vynikající obuv. Ještě tady v poznámce vidím, že je tam ta vložka Ortholite, samozřejmě tlumící pěna Eva a gelové odpružení od Asicsu, takže klasika nabité technologiemi a za dobrou cenu. Na třetí místo jsem umístil model Lotto Mirage 300 Clay. Opět podobně jako u té pánské verze, zde můžeme hovořit o už výkonnostní obuvi pro pokročilé a zkušené až turnajové hráčky. A když se podíváte na tu cenovku, tak v případě té dámské varianty jsou tyhle ty boty ještě o 200 korun levnější. Naprosto směšná, nepochopitelná cena. Nevím, za kolik ty boty nakupujou, když jsou schopni je potom v akci za takovou částku prodat. Nicméně, myslím si, že je to dáno tím, že zase teď při nástupu do nové sezóny budou vycházet nové modely a Sportissimo se zkrátka potřebuje zbavit té skladové zásoby. Takže zase krásný dámský dívčí design
S tím ale, že na této obuvi už je použito to moderní, to plastové brnění, kterým je potažen celý ten svršek, s tím, že na přední části tam prosvítá síťovina ve spodu, takže ta bota bude i dýchat, ale ten svršek je zkrátka už velmi odolný, ten odolá, právě že odolá počasí, což je obrovská výhoda, že když vám třeba ty boty s tou umělou kůží nějak navlhnou, tak ta umělá kůže může nějakým způsobem reagovat na tu vlhkost. Tento plastový materiál nereaguje nijak, nereaguje ani na to horko, nebude se vám ta bota nějak roztahovat, nebude se vám smršťovat. Zkrátka je to ochranný krunýř, který je moderní a používá se právě už u té výkonnostní obuvy. Na patě máme tlumení Enerturn. Vepředu také tady vidíme část, takovou výřez té evapěny pro lepší repulzi té energie, takže ta pěna se tam zmáčkne a opět, když se vrací do toho svého původního tvaru, tak vám vrátí tu energii do chodidla a vrátí vám tu energii do pohybu. Jinak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 otvorů na tkaničky, parádní, takže si zase můžete upravit to stažení té boty dle libosti. Tak, podrážka u lota, klasika, velká macatá přední část, ze které se bude dobře odrážet. Budete hodně stabilní v této botě. Hluboký, silný, odolný vzorek, antukový vzorek, takže zase ta bota se bude výborně zařezávat do té antuky. V zadní části tady vidíme výřez a zde nám kouká právě ta tlumící pěna a to tlumící řešení Enerturn, které je tedy známé u lota, které právě používá. A ta podrážka tedy je stabilní, bude se s ní dobře běhat a zároveň i klouzat, protože tento středový tunel je v podstatě není nijak narušen, je tady ta podrážka propojená v té střední části, není tady vyříznutá úplně, takže ten skluz bude plynulý a při skluzu vám ta podrážka dobře povede nohu v tom směru, kam kloužete. Za mě je tohleto vzhledem k té ceně nejlepší bota v celém tom mém výběru v poměru cena-výkon, takže kupujte, dokud tam tyhle ty boty v těchto velikostech jsou. Na druhé místo jsem umístil boty ASICS Core Speed FF Clay. Tyhle ty boty jsou už opravdu prémiové, protože používají všechny ty moderní materiály, na které jsme zvyklí. S tím, že na patě máme Flight Foam pěnu, tu prémiovou tlumící pěnu od ASICSu. Krásný design, odlehčený design. Na boku od špičky až po patu se tady táhne tenhle ten výřez s tou síťovinou. Zase vidíme oblepenou tu síťovinu nahoře i dole, takže zde bude tu botu spevňovat. Když se podíváme na vnitřek, parádní ochrana P-Guard, ochrana palce v té mediální části. Takže tady se nemusíte se vůbec bát nějakého protržení. Tady zkrátka ten materiál neprotrhnete. Vepředu tady je vidět zase náznak té síťoviny, takže tahle ta bota bude velmi dobře dýchat a zároveň bude velmi lehká. Když se podíváme na tkaničky 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dokonce snad 8 otvorů, ještě se vrátím. Vypadá to možná, že ano, pokud tedy počítám i tady to na té špičce, což je tedy nebývalé, i když ono to možná bude tak, že se počítá 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže to bude těch tradičních 7 otvorů. Takže také tuhle botu si krásně dotáhnete, jak budete potřebovat. Design už velmi sportovní, velmi, bych řekl, agresivní. Takže tyhle ty boty budou určené pro opravdu běhavé, agresivní hráčky. A když se podíváme na podrážku, parádní podrážka od ASICSu. Ten vzorek, velmi hluboký ten design, bude skvěle zabírat. Použitá je tam tuším, se podívám radši, jestli je tam ta Ahar Plus guma. Ano, je to tedy ta Ahar Plus guma. ASICS používá dvě verze té gumy na podrážky Ahar a Ahar Plus. A samozřejmě, že ta Ahar Plus verze je tou odolnější, tou prémiovou verzí gumy. Takže ta bota bude velmi odolná, vydrží vám bez pochyby celou sezónu, možná někomu i dvě, podle toho, jak v ní často budete hrát. Ve střední části je ta bota zase spevněná,
tímhletím torzním systémem, ale zároveň je odlehčená, protože nejtěžší částí boty je vždycky podrážka. Právě ta guma váží vždycky nejvíc a proto se výrobci snaží ty boty odlehčovat těmito různými středovými tunely, které také slouží k tomu, že zpevňují a upravují tu torzní tuhost boty tak, aby co nejlépe fungovala při různých rotacích a záběrech. Na patě opět pokračuje tedy tradiční vzorek rybích kostí. Vynikající podrážka, možná nejlepší podrážka v celém tady tom mém výběru. Cenovka už je ovšem tedy výrazně vyšší, 2200 Kč už je dost. Já osobně bych se na tyhle ty boty posvítil, když by byla cena někde kolem 2000 nebo pod 2000. Nicméně pokud si chcete připlatit opravdu už za prémiovou vynikající obuv už pro pokročilé až závodní hráčky, tak neváhejte a kupujte. Tak, milé dámy, děvčata, máme tady první místo a na první místo jsem umístil, pro mě osobně tedy trošku i nečekaně, obuv Babolat Jet Mach 1 Clay. Je to z jednoho prostého důvodu. Tahle ta bota se Babolatu opravdu povedla, je to jedna z nejprodávanějších tenisek od nich vůbec. Je to ultralehká obuv a to, co je na ní velmi dobře udělané, tak je právě ten zevnějšek. Je to taková vlastně celosíťovina, která je ale vyrobená takým zvláštním tkaným způsobem, nahusto tkaným způsobem, že ty vlákinka jsou hodně blízko u sebe. A ta bota, ta síťovina jinak mimochodem má název Matrix, krásný název pro tuto technologii. A tahle ta bota bude velmi dobře odolná, ale zároveň je velmi pevná. Jinak je to ultra lehká teniska, patří mezi ty nejlehčí boty od Babolatu. A když se podíváme na palec, tady je tedy macatá ochrana toho palce v té mediální části. Takže tady se zase nemusíte bát, že by tady mohlo dojít k nějakému protržení. Jinak když se podíváme na otvory, na tkaničky, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, takže opět 7 dírek pro krásné pevné utažení. Když se podíváme na podrážku, ta je zase agresivní, velmi agresivní, tenhle design je velmi agresivní. Ty jednotlivé kostičky, rybí kostičky, jsou na střídačku, vždycky je jedna taková silnější a pak je jedna tenčí, aby se zkrátka ta bota lépe zařezávala do té antuky. Ve středu se nachází macatý veliký středový tunel, který tu botu extrémně tedy odlehčuje a zase zpevňuje tu torzní tuhost a na patě opět pokračuje rybí kost. Na vnější části, kde tady máme napsáno to non-marking, čili že ta bota, že ta podrážka nešpiní, pokud byste v ní hráli i třeba v hale, tak se nemusíte bát, že by ta podrážka špinila. Samozřejmě pokud tu botu budete dohrávat v hale, tak jako se to dělá, že po antukové sezóně se boty dohrávají, potom ty antukové podrážky se dohrávají v hale, tak většina výrobců to tak dělá, že už i na tu venkovní obuv používá non-marking, tedy nešpinící podrážku. Tak tady na té vnější části, na patě, je vlastně na špičce, je ten vzorek vlastně trošku vygumován, odstraněn a je to proto, aby když sklouznete do boku, do strany, tak aby se vám ta bota nezasekla právě tím hranatým ostrým vzorkem do té antuky, abyste si nepodvrtli kotník, protože pokud budete hrát na nějakém měkčím podkladu, na nějaké vlhčí, měkčí, zmoklé antuce, tak by se to mohlo stát a stává se to poměrně často. Takže za mě tady to nečekaně je to vítěz. A ještě jedna věc k podrážce. Pokud znáte Babolat, tak víte, že k této, nebo tu prémiovou obuv, k té prémiové obuvi využívá podrážku od výrobce Michelin, který tedy vyrábí pneumatiky. Máme to i zde napsané. A zároveň tady ještě vidím poznámka, že vložka je opět prémiová. Vložka je Ortholite, čili prémiová vložka z evapěny. Takže na prvním místě se tyhle ty boty umístily také díky tomu, že jsou za dobrou cenu, za velmi dobrou cenu, 1700 Kč, leč pouze velikosti 37-39. Takže pokud máte nožičku v této velikosti, tak kupujte, dokud tady ty boty jsou. Tak jsme na konci videa.
Tohle bylo 5 nejlepších dámských tenisek v té antukové verzi, které je možné zakoupit na Sportissimu k měsíci březen 2021. Já doufám, že jste si nějaké botičky vybrali, některé kousky, že se vám tam líbí a že jsou i za dobrou cenu. Musím říct osobně, že tedy, jak už jsem zmínil v tom přehledu, ty Lota za 1000 korun jsou naprosto parádní boty za úplně směšnou cenu, za nějakou nákupní jejich cenu pravděpodobně. A pokud máte dotaz k některým mým videím nebo obecně k tématu tenisové výbavy, pokud byste chtěli s něčím poradit, něco prokonzultovat, tak se neváhejte ozvat pod video, do komentáře, případně na Facebook, na kanál Tenisový test. A pro tuhle tu chvíli je to už všechno a zase se někdy budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně, ahoj.